všichni, vítejte zpátky. Moc děkuji, že jste si na moje video udělali čas takhle během Vánoc. Doufám, že jste si to moc užili a že teď už máte pohodu pěkně u pohádek s cukrovým. A já pro vás tentokrát mám případ z Itálie. A když jsem vyhledávala víc informací, tak mě nepříjemně překvapilo, jaký tam mají problém s vražděním žen. Vlastně průměrně každý 3 dny tam zemře jedna žena a pachatelem je většinou partner nebo ex-partner nebo někdo z rodiny. A o čem se dneska povíme, tak to bohužel není výjimkou. O život přišla krásná mladá holka a určitě se tomu dalo předejít, kdyby se nepodceňovalo, jak nebezpečný může být bývalý přítel. Takže si představíme Julie, která se narodila 5. května roku 2001. Ve městě Padova na severu Itálie. Měla 2 sourozence, starší sestru Elenu a bratra Davida. Už od malinka jí vlastně rodiče podporovali ve všem, co jí bavilo, ve všech koníčkách a měla jich strašně moc. Nejdřív jí bavila literatura a umění, účastnila se literárních soutěží a většinou všechny vyhrávala. Měla taky moc ráda muziku, hrála na piano, zpívala i ve školním sboru, zajímala se o rovnoprávnost pohlaví, věnovala se charitě. Po čase jí začaly lákat i obory jako biologie, zdravotnictví, technologie a nakonec po střední začala studovat biomedicínské inženýrství. A právě tam na univerzitě potkala mladíka jménem Filippo Turetta. Studoval stejný obor, padli si do oka a krátce na to spolu začali chodit. Přišel jí starostlivý, milej a vlastně i trošku záhadnej, což jí na něm bavilo. Takže začali chodit na procházky, na kafe, pak spolu začali cestovat a jejich sociální sítě byly plný fotek, takže vypadali nebo všem se zdáli jako spokojený pár. Ale po nějaký době se Filippo začal vybarvovat, byly tam výbuchy žádlivosti, byl hodně majetnický, pořád jí kontroloval, chtěl mít přehled o tom, kde je, s kým si píše. Takže vlastně po roce a půl chození toho Julia už začínala mít plný zuby, přišlo jí, že v tom vztahu nemohla dechat a ukončila to. Ona se s tím srovnala velice dobře, bylo to určitě i tím, že měla pocit, že má najednou svobodu, že vlastně to pro ní bylo vysvobození a navíc měla hodně práce se studiem, protože ukončovala školu, ale bohužel to samé se nedalo říct o něm. Sice to nechtěl dát najevo, ale uvnitř úplně zuřil, byl naštvaný a snažil se udělat všechno pro to, aby se dali znovu dohromady. Choval se dost nepředvídatelně, vlastně i po tom rozchodu jí pořád posílal zprávy, chtěl vědět, kde je, s kým je, co dělá. A navíc jí začal vyhrožovat tím, že má deprese, že přemýšlí o tom, že by ukončil svůj život. Během celého vztahu jí poslal přes 225 000 zpráv, což je prostě neuvěřitelný. Ještě, že nevolal, ale aspoň vám to ukáže, jak moc byl otravnej. A pořád se jí ptal, jestli má novýho kluka a jestli jo, tak mu to přece nemůže udělat. Podle všeho se s ním necítila bezpečně. I mu vlastně odepisovala na ty zprávy, že jí jeho chování nahání strach. I když se mu snažila všechno rozumně vysvětlit, tak on vůbec neposlouchal a prostě si pořád jel tu svojí. Navíc tam byla další věc, která ho zřejmě hodně rozuřila a byla to velká rána pro jeho ego. Oni nešli k promoci ve stejný čas. Ona měla náskok. Ještě je potřeba říct, že se někdy sešli. Jen tak na kafe, na pokec, protože přesně věděl, jak ze sebe udělat chudáčka, jak jí hrát na city. Nikterá k tomu nebylo ani 11. listopadu roku 2023, kdy to byl pro Julie úplně všední den. Měla v plánu jít do obchodního centra, aby si koupila nový boty na promoci a mezi tím jí napsal Filippo a zeptal se jí, jestli by se s ním ten den nesetkala. A i když nebyla úplně nadšená, tak nakonec souhlasila a on se k ní připojil, když nakupovala. Potom ještě zašli do Mekáče, protože její bankovní údaje potvrdily, že za oba zaplatila. Poměrně pozdě, kolem 11. hodiny, byli oba dva viděni na kamerových záznamech, jak opouští obchodní centrum. A potom po 10 minutách tak napsala svojí sestře na WhatsAppu a byla to poslední zpráva, kterou kdy poslala. A druhý den, protože se neozývala otci, on se začal hnedka bát. Byli si poměrně blízký a pravidelně byli v kontaktu a nejen vlastně s Julie, ale všichni sourozenci,
celá rodina, protože rok předtím jim zemřela maminka na rakovinu, takže se hodně semknuli. Vlastně i její sestra Elena začala mít neblahý pocit, protože vlastně noc předtím od ní obdržela zprávu, ale pak si ji nedokázala dovolat ani dopsat a v tu dobu byla ve Vídni, ale začala hned pátrat, psala na sociální sítě, ptala se lidí, jestli Julie neviděli a bylo to hlavně proto, že věděla, že se má sejít s Filipem. A jednali poměrně rychle, vůbec na nic nečekali a táta Gino jí kolem 2. hodiny nahlásil jako pohřešovanou. Policisté okamžitě zahájili jejich pátrání a vlastně se pracovalo i s možností, že Julia odešla dobrovolně. Ale to se nikomu nezdálo, protože se připravovala na promoci, moc se těšila. A další věcí, která byla zvláštní, bylo to, že nebyl k nalezení ani Filipo. Takže si říkali, jestli to není tak, že třeba utekli spolu. Ale to všem, kteří je znali, tak jim to úplně nepřišlo reálný. Hlavně z toho důvodu, že Julia by se jen tak z ničeho nic s ním nevypařila, nebyly to žádný milenci na útěku. A pak policie obdržela docela znepokojivou informaci, kdy se jim ozval svědek, který byl doma ve svém bytě a z balkonu viděl pár, který se začal hádat a přerostlo to v docela násilnou potyčku a bylo to ve stejný večer, kdy byli spolu a asi 15 minut potom, co opustili obchodní centrum. Navíc to bylo jen 150 metrů od Juliana domu a podle něj naléhavě volala o pomoc, křičela, tak mu to nedalo a hnedka kontaktoval policii. Nicméně všechny hlídky byly zaneprázdněný. Nejbližší policejní stanice byla ve vedlejším městě, což bylo 45 minut od nich, takže bohužel nikdo nepřijel. Nicméně si zapsali aspoň podezřelý auto, byl to Fiat Punto a pak hned na to objevili další podivnou věc. Byly to kamerové záznamy zvenku z továrny, které jasně zachytili Filipa, jak útočil a mlátil Julie předtím, než její bezvládný nehybný tělo naložil do svého auta, což byl Fiat Punto. Takže v tuhle chvíli bylo jasný, že za jejím zmizením stojí právě on a snažili se ho co nejdřív najít. Rozjeli velkou pátrací akci a poprosili veřejnost o pomoc. Takže o tom věděla celá Itálie. Jak už jsme si řekli, tak bohužel země bojuje s velkým násilím na ženách a tady to nebyla výjimka. Jen tak pro představu, v roce 2023 tam bylo zavražděno přibližně 120 žen a právě polovina z toho byla partnerem nebo expartnerem. Vyšetřovatelé teď měli 2 úkoly, a to najít Julie a vypátrat, kam uprchl Filippo. Psi vycvičení k hledání těl tak nasměrovali policii kousek od jezera a tam se našlo Juliino tělo. Hlavně její obličej, krk a ruce byly plný zranění a byla nalezena uvnitř nylonového pytle v zalesněné oblasti, která je obvykle během podzimu a zimy pro veřejnost kvůli bezpečnostním důvodům uzavřená. Šlo o hodně odlehlé místo a Filippo vynaložil podle všeho velký úsilí, aby tělo pečlivě schoval. Její rodina byla samozřejmě nálezem zničená a i přes jejich neblahý pocit tak pořád doufali, že je stále naživu. Nejenže nedávno přišli o matku, ale teď i o milovanou dceru a sestru. Její tělo bylo podrobeno pitvě, která odhalila, že utrpěla mezi 20 až 75 zranění a byla 20krát pobodána a tohle všechno nakonec způsobilo její smrt. Bohužel brutalita činu naznačovala, že to byla vražda zvláštně, že byla spáchána v afektu a snažil se ujistit, že nepřežije, což se mu bohužel povedlo. V tenhle okamžik intenzivní pátrání pokračovalo, protože už bylo jasný, že Filippo je hlavním podezřelým. Naštěstí se stalo něco, co pomohlo s jeho chycením, nicméně nejdřív to nebylo ideální, protože poslední zprávy byly ty, že byl viděn v Rakousku. Takže opustil Itálii, byl na útěku a všem bylo jasný, že bude trochu těžší ho dopadnout. Mezitím Julien otec prosil veřejnost i v angličtině a němčině, ať pomůžou s dopadením vraha jeho dcery. Za tu dobu mohl být kdekoliv, ale naštěstí zanedlouho přišla zpráva z Německa, že policie ho našla v nouzovém pruhu na dálnici, protože mu došel benzín.
Snažil se jim ujet, ale už neměl peníze na to, aby natankoval, a když ho chytli, tak se okamžitě přiznal, řekl: jmenuji se Filippo Turetta a zabil jsem svoji přítelkyni. Zvláštní, že ji pořád nazýval svojí přítelkyní, i když už byli dávno rozejtí, a to jenom ukazuje, že nebyl se celou situací srovnaný, vypořádaný. A když policie prohledala jeho auto, tak našli oblečení, kuchyňský nože, izolepu, poslali ho na speciální let zpátky do Itálie, do Venice, potom byl ve vazbě ve Veroně a byl obviněn z úmyslného zabití s přitěžujícími okolnostmi, jako plánování činu, krutostí, brutalitou, stalkingu a ukrývání zbraně. Potom zabavili jeho elektrická zařízení a našli tam dost bizarních věcí. Počítači objevili, že si vytvořil jakýsi seznam, který se nakonec ukázal být seznamem k vraždám. Měl tam mapy, plánoval si, že bude mít plnou nádrž benzínu, zablokování dveří u auta, aby Julie nemohla odejít, svázání její rukou a nohou, kotníků, připravení nožů, izolepy, lopat a tak dále. Takže bylo jasný, že měl vraždu pečlivě naplánovanou do posledního detailu. A všechno si připravil a ten den jí vylákal ven. Akorát se potvrdilo, že byl pořád po rozchodu posedlej, vytočenej a že plánoval pomstu. Dokonce jí do telefonu nainstaloval sledovací aplikaci, takže přesně věděl, kde se Julia kdy pohybuje, což je úplně děsivý. Naštěstí v tuhle chvíli proti němu měli už spoustu důkazů. Koncem září roku 2024 tak začal jeho soud. On se tam údajně vůbec nechtěl dostavit, ale oni už měli jeho přiznání. Vysvětlil, co se ten den přesně stalo, šel tam s tím, že ji chtěl přemluvit, aby se dali znovu dohromady. Dokonce jí nakoupil dárky, ty potom byly nalezeny v jeho autě, ještě tam prostě byly. A protože ona odmítla, tak on to neunesl a vrhl se na ní. Nakonec byl odsouzen k doživotnímu vězení a po tomto verdiktu tak tisíce Italů vyšlo do ulic, Říma, Milána a dalších měst, aby vyjádřili hněv nad násilím na ženách. Poté její starší sestra Elena publikovala dopis, v němž kritizovala společnost za přehlížení toho, co se děje vůči ženám. Její pohřeb se konal v Padově za přítomnosti přibližně 8 000 lidí a byl vysílán na hlavních italských televizních kanálech. Byla pohřbená vedle matky Moniky a její otec Gino ve svém proslovu vyzval muže ke změně postoje k ženám. Na pohřbu se třáslo na její počest klíčema a to proto, ať se v tichosti přestane přehlížet to, co se děje. V únoru roku 2024 taky univerzita, kde studovala a kde měla těsně před dokončením, před promocema, tak jí udělila čestný doktorát a její otec pak také vydal knihu, která se jmenovala Drahá Julia, ve které popisuje, jak se vyrovnal s její ztrátou a vzpomíná tam na jeho milovanou dceru. První italská premiérka tak ta také slíbila boj proti násilí na ženách zvýšením vzdělávání a financí a taky projevila zármutek nad tím, co se Julii stalo. Co se týče Filipa a jeho rodičů, tak ty ho pravidelně ve vězení navštěvují a byla tam kolem nich trochu kontroverze, protože jeho otec se za některé svý výroky veřejně omluvil, když viděl reakci lidí. A bylo to kvůli tomu, že v rozhovorech pronesl, že jeho syn není mafián ani terorista, že prostě měl jenom moment, kdy byl slabý a bylo by fajn, kdyby dokončil studium. A to podle médií a veřejnosti bylo vnímáno jako snaha o zlehčení závažnosti činu. A jeho otec to později obhajoval tím, že byl zoufalej a že se snažil svýho syna uklidnit, aby nepomýšlel na sebevraždu. Jako vždycky byl to hrozný případ, kdy ztratila život naprosto zbytečně nevinná duše. Myslím si, že už je to od nás dneska všechno. Děkuji moc za pozornost. Dejte mi vědět, jako vždycky, co si o případu myslíte. Mějte se moc hezky a opatrujte se. Ahoj!